Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa. A dneska se společně podíváme na další kvíz na stránce Kopačák. A dneska se zaměříme na hráče, kteří jsou v klubu Legend a taky samozřejmě na trenéry, kteří tam jsou. Celkově by mělo být 60 osob v České republice, které tohle to mají. Jsou to samozřejmě hráči a trenéři z České ligy, co tady odtrénovali nebo odehráli alespoň 300 zápasů. Takže jsem zvědavý, jestli to zvládneme. Nápověda nám tady určitě něco může poradit a to jsou iniciály hráče a trenéra, takže i to se určitě může hodit. Pojďme se ale podívat na ten kvíz, protože jak vidím, těch men tady bude hodně a budu velmi spokojený, když bych dal polovinu, protože jak už jsem několikrát říkal, já jsem ten fotbal dřív moc nesledoval, spíš až posledních třeba ani ne 10 let, takže jako dítě jsem se tomu úplně v uvozovkách vyhýbal, takže to bude asi docela složité. Já bych to vzal, co jsou tu aktivní fotbalisté, protože když je tu hvězdička, tak by měli být ještě aktivní ti hráči. Takže 353 zápasů trenér, tak to by měl být teďka Jarolím, že jo. Trenér Jablonce je Petr Rada, takže to je taky jasné. Ještě navíc Karel Rada jako obránce a ještě jeden Rada. Ne, aha, ještě Lukáš Jarolím se nám tu objevil. Dobře, dobře, dobře. Takže jsme dvěma jménama získali 4 body, to je výborné. Brankář Teplice je určitě Grigar. Stálá to opora. Obránce Teplic. Oh, to mě teď vůbec nenapadá, kdo tam může mít tolik zápasů, ale útočník Mladá Boleslav by mohl být Škodák. Aha, tak ne, tady je útočník Slavia, vlastně ano, to je tam, je kolik, kde hráli nejvíc, kde toho nejvíc odehráli. Tak to bude asi Řezníček. Brankář Příbram, tak to bude Hruška, ten asi to odchytal víc ještě v Příbrami než Plzni, že jo? Tak jako Matějovský to bude, že jo, ale... Tak ne, tak to potom neznamená, že když je tam za tím lomítkem ta Sparta, že tam má, že to asi tam má jenom stejně utkání. Obránce záležník z Bohemky. Jindřišek? Je to tak, Josef Jindříšek, obránce z Plzně, no tak určitě tu bude Limberský, ale ten bude výš a obránce z Plzně, který tam je už hodně dlouho, Pernica, ne, záložník Plzeň je ještě určitě Milan Petržela, ale trošku jsem teda zmatený tady z tohohle, že tu vlastně není teďka vůbec zmíněné to Slovácko, tak asi tady fakt jsou jenom ty kluby, ve kterých odehráli nejvíc. Ale počkej, počkej, obránce Plzeň, to aktivní, to musí být strašně, takže by to byl Hubník, který teď hraje teda ale jinde. Ne, tak není to Hubník. No, asi budeme spíš se pouštět do toho, že budeme vyjmenovávat fakt ty legendy, tak určitě to bude Standa Vlček, který je na obrázku. Jsou to jenom Češi nebo ne? Ne, v České lize, takže můžou to být zahraniční hráči. No, tak určitě Lafata. Určitě Martin Vaniak toho odchytal hrozně moc, záložník s Příbram, že by Rezek měl tolik utkání v lize, Rezek tu někde je, ale není to tady, tady je Jan Rezek. Myslím, že Vítě Beneš dal teprve 250, Gebreselassie taky nebude mít určitě tady z těch reprezentantů. Nevím, jak na tom byl Horst Siegel, ano, Horst Siegel, ten tady jsem si myslel, že musí být. Máme 18 men a no, trošku se mi to začíná zadrhávat. Oni jsou tu vlastně i trenéři, že jo. Švancaru zkusíme, jestli se tady nejve objeví. Ano, Peťa Švancaru tady je. Tady jsou ti trenéři ještě nějací vlastně. Trenér České Budějovice, trenér Brno, trenér Příbram Jablonec, trenér Sparta Teplice. Šťastný, výborně. No, trenér Zlína, ten už trénuje hodně dlouho, teď ty vole, teď mě vypadlo to jméno, ale... Luboš Kozel toho otrénoval hodně, ale taky to nevyšlo takhle ještě. Záložník Plzeň Ostrava, ještě Filo mě napadl. Martin Filo. Jo, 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 jo. Nenapsal jsem třeba Pavla Horváta vůbec, vidíte to. Už ho tady máme. No, útočník Slovácko Brno, no tak to musí být jině Libor Došek. No, výborně. Co třeba takový Nezmar? Jan Nezmar je tady také. Co třeba Dan Kolář z Plzně taky tady je? No tak brankář Sparta bude určitě... No, vím kdo, chytal na Euro 24 dvojku, dělal no, Blažek. Výborně. Ten aktivní obránce Plzeň, ty vole, to musí být přece strašně snadné, proč mi to vůbec nedochází? Mně se nechce do té nápovědy, ale já se bojím, že když si dám moc pozdě, že mě to pak nebude docházet. Ty vole, to musí být prostě úplně, když odehrají ti hráči přes 400 mačů, ty to přece musím znát, ty vole. Asi budu muset jít do té nápovědy, se mnou je to fakt hrozné teda, ale. Ohoho. To tak. Moc mi to nepomohlo. Teda, pomohlo mi to u trenéra, to je uličný. To jsem přesně myslel. Záložník Hořava?
Aha, Tomáš Hovařava, výborně, aspoň něco dalšího. Vachoušek z Teplic. Výborně. Špit, Michal Špit, a výborně, výborně, další jméno. Něco přece jenom se tam ještě v té mojí hlavě najde teda. Ty vole, ty aktivní hráče. Počkej, obránce Mladosa v OK. Puh, už to vidím, kolik tam bude men a já to budu znát a prostě... Tady je ještě VP. Procházka. Jasně. Ten čas pomaličku se krátí a hlava je prázdnější a prázdnější. Já jsem doufal, že jsme těch 30 bodů dám, ty jo, fakt jsem na to tak špatný. Jako sadím se, že tam bude strašně moc známých jmen, jo, jakože to budu znát a jenom si to prostě vůbec neuvědomím, že jde o ně. Mě hlavně štou ti aktivní fotbalisté, to mě štou jako vždycky nejvíc, protože to podle mě musím vědět, jako. Tady toho obránce z Mladé Boleslavy a z Teplic, jakože já vím, že tam odehrá jenom největší část kariéry, že můžou být někdy úplně jinde. Ale kdo to sakra je? Třeba to dvojí TV, ty vole, to buď je to tak znám, buď to vůbec neznám, anebo to musí být strašně známé, vůbec mi to nedochází. Já vím, že mi zbývají 2 minuty, ale já to asi znám, já vůbec nevím. Vůbec nevím. Průměr je dokonce ještě míň, jo. Průměr je 40% necelých, tak vidím, že na tom ještě nejsem až tak špatně celkem, tak uvidíme. Rudolf Otepka, to bylo... Holeňák, dobře, to jsem s ním jsem v pohodě. Marek Kulíč, pane bože, vždyť to je Verbíř taky. Josef Weber, dobře, Marek Zubek, tak toho se přiznám, že moc ne. Richard Dostálek, Tomáš Janů, Tomáš Hunal, dobře, to bych si nespomněl. Luděk Zelenka, vidíte to. Kůdela, to je Kůdela, aha, mě vůbec nenapadlo, že má nejvíc startů tam. Pleško, Lukáš, dejme tomu, Tomáš Pilík, ty vole, jasně. Radim Kučera. Martin Miller, Michal Doležal, dobře, Petr Papoušek, jasně, Karel Piták, Tomáš Poštulka, David Hubáček, Radim Holub, Admir, já jsem ho napsal, ale jednou ne, akorát jsem ho napsal si špatně, ale tak Admiral Jevakoviče jsem jednou určitě psal, Jan Palinek, ty vole, to jsem měl vědět, Petr Křivánek, Tomáš Vondrášek, no, jasně, a to jsem taky nějak komolil a nedokomolil. Pavel Tobiáš, Karel Večeře a Jiří Kotrba. Jako zas na druhou stranu, men, za které se fakt jako stydím, že jsem nevěděl, nebo prostě je mi fakt líto, že jsem se na ně nevzpomněl, není za stolik, jo. Jakože řekl bych, že z těch, já nevím, kolik jich tady zbylo, jestli třeba 30, takže bych byl schopný si vzpomnout tak na 10, ale že u toho zbytku by mě to nikdy nenapadlo, že tam patří. A jak je vidět, tak jako ten klub legenda asi není až tak známý ani pro prostě ostatní lidi na kopačáku, protože jak jsem viděl, tak průměr zatím byl nějakých 40% cca, takže asi to fakt nebylo úplně nejlehčí, no, takže aspoň nemusím být smutný. Já doufám, že jste se u videa pobavili, pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte na like a odběr, samozřejmě mrknout na kopačák, vy jste měli v popisku, mohli jste si ho vyzkoušet, teď už stačí mrknout do popisku jenom na moje odkazy, to znamená na merch, případně na můj Instagram, nebo na Sportfotbal, kde můžete koupit nějaké fotbalové vybavení, na můj druhý kanál, a teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.